Dnech tento týden probíhá dopravně bezpečnostní akce nazvaná Vidíme se. Ve spolupráci s BESIPem připomínáme jak cyklistům, tak chodcům, na které je tato akce zaměřená, že jak je potřeba, aby byli vidět. Městská policie řeší ročně kolem tisícovky přestupů cyklistů. Nejčastěji řeší přestupky, které se týkají jízdy cyklistů po chodnících, jízda cyklistů přes přechod pro chodce a v zimních měsících se samozřejmě městská policie zaměřuje na správné osvětlení jízdních kol. Je to strašně důležité, protože jestliže je cyklista dobře osvětlen, má i reflexní prvky, je dobře viditelný i pro ostatní účastníky silničního provozu a tím samozřejmě zvyšuje svoji bezpečnost. Je to jedna ze stěžejních akcí BESIPu, ta viditelnost, vidět a být viděn.